V nedalekém Tursku žijí a pracují dva obdivuhodní lidé. Jsou to manželé Houšťovi. Naše návštěva je velice mile potěšila a my bychom vám rádi přiblížili jejich práci. Paní Miroslava je akademickou malířkou a jedinou restaurátorkou v okolí. Pan Miroslav je akademickým malířem. V Tursku žijí již 16 let v domě, ve kterém mají své pracovny a ateliéry. Paní Houšťová kromě malování restauruje závěsné obrazy, nástěnnou malbu a polychromovanou dřevěnou plastiku. V případě potřeby bude restaurovat i sbírky Kralupského městského muzea. V Praze měla několik významných zakázek pro Českou národní radu. Renesanční dřevěné stropy restaurovala ve známém pražském Ungeltu za Staroměstským náměstím. Má za sebou úspěšné průzkumy a restaurátorské práce v kostelích. Restaurovala i nejranější gotickou malbu Mouřence v jednom malém pohraničním kostelíku. Pan Miroslav Houšť vystudoval Akademii výtvarných umění v Praze, tak jako jeho manželka. Studoval do roku 1981 u profesora Karla Součka, a to speciální školu figurální malby. Na škole prohloubil své znalosti i o grafické techniky, modelování a ostatní přidružené techniky. Sám říká, že maluje úplně všechno. Z námětových okruhů maluje především portréty a figurální kompozice, krajinu a přenádherné kytice květin. Maluje převážně v okolí Kralup nad Vltavou a Veltrus. Pro město Benešov namaloval cyklus deskových obrazů Jaro, léto, podzim, zima. Deskové obrazy namaloval i pro kulturní středisko v Budapešti, pro kulturní středisko v Dobříši a 4-metrovou olejovou malbu pro Bohemia Centrum hotelu Panorama v Praze. Jeho obrazy najdeme i v investiční bance ve Štětkově ulici u hotelu Fórum. Maluje podle modelu i z paměti. Před 2 lety vystavoval svoji litografii a olejomalby v kulturním středisku Vltava. Zde se seznámil se starostou našeho města, magistrem Pavlem Rintem, který pozval akademického malíře Miroslava Houště i jeho manželku společně s výtvarníkem Martinem Patřičným na výstavu do družebního dánského města Ikastu. Tato výstava dvou našich umělců byla velice úspěšná, dobře se jejich práce doplňovaly. Pan Houšť vystavoval své obrazy a grafiku, pan Patřičný svoji plastiku. Svoji poslední výstavu uskutečnil v letošním roce v televizním klubu v Praze na Kavčích horách. Má určitý druh klientely, která obdivuje jeho umění. Maluje kvalitní portréty a v letním období převládá malování kytic. Vyrábí si sám ručně materiály, které potřebuje pro určitou práci nebo malbu. Zahušťuje oleje a vyrábí i potřebné laky. Zabývá se i tiskem z plochy, což je litografie neboli kamenotisk. Věnuje se hlubotisku, zejména leptu, a je vybaven pro všechny hlubotiskové techniky. Takže ten hlubotisk třeba začíná tím, že si musí na to nějak připravit papíry, takže když je to menší množství, tak se to řeže na tom papšeru tady, tak na co kniařské nůžky, si to všechno připravím, aby to mělo určitý formát. Když je větší náklad, tak se potom používá třeba ten druhý stroj, tamhle to je řezačka, kde se dá řezat i třeba 10-15 cm najednou a má to všechno stejný formát, ale pro ten hlubotisk to stačí takhle. Podstata hlubotisku je, že když se je v hloubce, tak se tam ta barva musí dostat, tak to se provede třeba tímhle způsobem. Takhle můžete tu desku upravit, uhladit, a je tam nebyly čmouhy na tom a můžu si někde vybrat víc, někde míň, ale to je právě to, proč ten tisk je vlastně, má ten autorský punc. Tady mám takové body, podle kterých si ten papír tam umístím. Tak. Dobře. Tak a teď jde k tomu hlavní části toho procesu.
všechno odkryjeme a teď uvidíme výsledek. Musí se to zbírat pomalu, protože ten papír, jak je navlhčený, tak by se vytrhával z těch prohlubní. No a máme tisk. Takže teď je vlastně tisk hotový, ale protože se to tiskne na vlhký papír a tiskne se to vlastně hustou olejovou barvou, tak se teď musí nechat uschnout, jak ta barva, tak ten papír, pak se znovu navlhčí a dá se mezi ruční lepenky do hladícího lisu, tamhle v rohu, a tam se vlastně usuší jako v pijáku a je to hotové.